Dva koncerty na oslavu 70. výročí založení uspořádali členové Valašského souboru písní a tanců Beskyd v Zubří. Přípravy v šatnách a sále klubu trvaly už od odpoledne. Já jsem vlastně začínal s folklorem asi před 5-6 rokama, kdy jsem poslouchal nahrávky od jedné cymbalovky. Už mi to nějak začalo líbit a jsem si říkal, proč bych nemohl začít hrát v nějaké cymbalovce. Kromě muzikantů se na vystoupení připravovali i tanečníci. Beskydáci se starají také o ty nejmenší. Už to bude. Za chvíli. Beskydáků nás bývá tak od 80 až do 105. Máme vlastně teď 4 soubory, nejmenší beskydáčci, což jsou ty děti do těch 7-8 let, 9. Potom jsou ty starší děti, to je malý beskyd, až do svých 15. A pak je to ten klasický beskyd, takže od těch 15-16 let už chodí do dospělého beskydu. A k souboru patří i takzvaná stará garda, bývalí tanečníci a zpěváci, kteří se scházejí na zkouškách a vystoupeních. Jsem člen souboru od 72. roku bez přerušení. Je to dobrá partia. Na těch zájezdech vždycky se dokázalo, že dokážeme držet spolu pohromadě. A vzpomínám si na jednoho ze zakladatelů tady tohoto souboru, pana Zdenka Koláčka, který nám vždycky kladl na srdce. Nezapomeňte, že jsme vesnický soubor. O oba slavnostní koncerty byl zájem. Diváci zaplnili hlediště sálu do posledního místa. Valašský soubor písní a tanců Beskyd byl založen v roce 1945. Věnuje se folkloru především z oblasti Zuberska a Rožnovska. Kromě vystoupení na pódiích pořádají členové souboru pravidelně například stavění i kácení máje, velikonoční obchůzky a připomínají i další valašské tradice.